Lidi, vítejte u našeho čtvrtého dílu. A zase spolu Lux. Čau. Takže, řekni něco. Takže my vás zase vítáme ve čtvrtém dílu Mushroom. A teďka to bude takový neobvyklý díl, což možná bude, já nevím, ať se nám to povede, tak to bude dobrý let's play. Chleba, sakra. A dalo by se říct, že můžeme začít. Jo, dobrý, jsem Máš barbarian. toho barbariána? Jo, mám, ty? Já taky. OK. Kde jsi? Ne, No. mi se to zase bude lagovat. No, super. No, to je jedno. Kde jsi? No, to je. U enchantu. Dělej. Oh, mám ostrost 1, to jde. No, taky, to je právě že nejlepší. Hej, tak pojď, kam půjdem? Skáču. Tě vidím. Jo. Tak někam jdi, já jdu za tebou. Tak jo. Čekej, jsi chvíli. Já se podívám, jestli nastavení grafiky Dělej. dám menší. Jdi. Hej, zabijeme tohohle. Ne, nech ho podál. My jsme tady říkali 30 vteřin, na to nám stačí zabít. 20 sekund. Bude dobrý zabít tady toho. OK, se to hemhal. A mně se to laguje, takže... Bude... Neboj se. Dělej do něj. On zdrhá. Tak si pojď, vore. Hlavně nebuchy do mě, jo. No super. Což... Ty vole. To musel být hacker, vole. Nevadí, budeme na další. Co je tohle? Já musím zjistit, jaký je to. 6 minut, ne. 2 minuty, ne. Jo, 2 minuty. To je najít to. Nejbližší. Na jaký jsi šel? Na, ještě teď nevím, 6 myslím. Je to 2 minuty. Moje oblíbená mapa. Hej, Mirušamus! Jsem tu. Takže já jdu na Airshire. Jsem Airshire. Jo, jo. Ne, počkej, já budu Archer, já jsem lepší. Já umím líp to střílet. Tak lepší, když budeme 2 na 1, že? Takže. Já budu Archer. Budeme 2 Archerové. No právě, to je lepší. Přijde. Tak. Ať nebude, aby nebylo trapně ticho, aby se tady neusínali lidi, tak musíme něco říkat. Můžete se těšit i na vlogy. Na co? Jo. Samozřejmě v popisku videa bude můj YouTube channel, až natočím nějaký video. Momentálně mi nefunguje Fraps, takže v pohodě. Já nenatáčím Frapsem. A čím? Neřeknu. Bandicam? Ne. Tak mi to řekni. Neznáš stejně. Tak schválně řekni, schválně si budu znát. První písmeno je A. Počkej, takže to bude určitě... A Google. Ne. Druhý písmeno je Mezerník. Hele, a když natáčíš, musíš si vydat nějakým programem to spojovat, nebo ne? Ne. Nevím, jak se to dělá, možná jo, ale nevím, jak se to dělá. A ty je spojuješ, nebo ne, ty videa jako dohromady? Ne. Go, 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 čestka. Nic. Do prčic, nic. Pryč.
Lagy. Ah. Lagy. Ne, že by. Jasně. Počkej, jdu si enchantovat, běž zatím do toho našeho bunkru, víš to. Tam, kde jsou ty dveře? Jo. Ok. Musím to nejdřív najít. Mám sílu 1. Počkej, ty nejsi Archer? Mám sílu 1. To je nemožný. Na luku? Aha, síla 1. Sì? Mattina dolce. Sì, muoio. Omlouvám se. Gioca. Quando morirò allora vi faccio... Mi fai la doccia e poi studi, Ok. Capito? Mhm. Takže lidi, špatný zprávy, tohle je moje poslední hra. Jak to? Že potom už musím. Tak dělej, pojď do bunkru. Já už tady dávno jsem. Ty jsi v tom našem. Jo. Někdo je u mě. To si možná ty nevím. Koukej, kuk. Jo, to si ty. Jo. Já jsem byl v tom druhém, počkej, já... Jsi mrtvej? Ne. A všichni jdou po mně. Jdu za tebou, brácho. Ještě někdo tam jde. Ne. Takže lidi, díky za vzhlédnutí. A pokud se vám líbilo, dejte like anebo subscribe. Takže čus. Čau, Honzo. Čau.